Polonézou 14 dvojic byl v pátek 12. ledna zahájen jubilejní 10. školní ples, pořádaný základní školou na školní ulici 710 v Bučovicích. Slavnostního zahájení se ujal ředitel školy Aleš Navrátil, který zároveň poděkoval všem organizátorům plesu. Po slavnostním uvítání patřil taneční parket sólu žákům tančících polonézu a jejich rodičům. Následně tito žáci poděkovali učitelům Dobromile Daněčkové, Kateřině Štecové a Jaroslavu Draganovi, kteří s nimi nacvičovali polonézu. Poté již ples pokračoval tanečními kreacemi zúčastněných návštěvníků. Ty byly během večera přerušeny tanečním vystoupením žákyně 7A Adély Rašnerové, opět polonézou a skladbou od rockové skupiny Metallica bývalých žáků školy zahranou na klasické nástroje v podání Daniel Hruška na basu, Jitka Kneslová na violu a Petr Koudelka na kytaru. Na plese nesměla také chybět bohatá tombola, čítající 164 hodnotných cen. Tímto v podstatě začala bučovická plesová sezóna. Závěrem malé ohlédnutí za plesovou desítkou. Děkujeme.